Já děkuju panu ministru Rakušanovi za úvod. Já jsem měl připravený takový v některých aspektech velmi podobný úvod. Každopádně budu trochu improvizovat a řeknu možná to, co tady ještě nezaznělo. Prvně bych vám chtěl všem poděkovat, že jste si dneska našli čas a v tom poměrně nabitém harmonogramu, který asi zažíváte, protože těch požadavků na úředníky, a souhlasím s tím, že úředník není sprosté slovo, jak je to někdy používáno, je prostě hodně. A asi nemusíme dneska se učit ovládat nejnovější chat Artificial Intelligence nebo sledovat nějaký závěry mezinárodních konferencí, aby jsme seznali, že ta dnešní společnost a ty výzvy, nebo ty průšvihy, nebo ty rizika, nebo ty změny jdou tak rychle, že v podstatě přistupovat k ním jakýmisi starými dogmaty té byrokratické prostě mašinérie od Marie Terezie až po, řekněme, nějaký moderní stát prostě není možný. A tady jsme se bavili o té možné inspiraci z toho biznisového světa. Ono to není ani tak, že by přišli super manažeři z biznisového světa vlastně převorali fungování státu. A když se podíváme i na tu úroveň některých firem a poměrně velkých firem, tak oni nemají super business intelligence a cílení reklamy a servis, který vám přímo přijde do telefonu. Některé mají, ale mají v podstatě často podobné problémy, jako má stát, jako má státní správa, jako mají úřady, jako mají municipality. Oni nevědí, kdo je jejich klient třeba. Oni sice hovoří o big data, artificial intelligence, business intelligence, inteligentní marketing, jo, ale fakticky třeba nedokážou říct, kdo a proč si to ode mě kupuje. Dám vám jednoduchý příklad, je tam významné zlepšení, nebudu jmenovat firmu, koupíte si fén a do e-mailu vám přijde za 14 dní reklamní leták a vy jste si koupili fén. Máte to štěstí, odjedete na dovolenou do Chorvatska, ubytujete se v hotelu a přijde vám nabídka na to koupit si zájezd do Chorvatska a bydlet v tom hotelu, kde jste bydleli. A to je jen takový příklad. Nicméně i ten stát v některých aspektech funguje takhle a já si myslím, že to můžeme společně změnit a že to nejsou nějaký plané řeči. Ty nároky na politiky i na úředníky jsou relativně vysoký. Politiků je výrazně méně, aspoň na ten státní úrovni, ale vás je hodně. A mně se líbila ta věta od Víta Rakušana, že pokud nezdílíme společný cíl, tak politici si nahoře budou něco vymýšlet a úředníci, zaměstnanci úřadů budou držet to přehršle agent, aby se to prostě nezesypalo, aby v pátek se stalo to, jednou měsíčně přišly důchody, vyplatili se nějaký dávky, ale ten stav je poměrně náročný. A vzhledem k tomu, že těch peněz je stále míň a tlak na to, kolik lidí by to tak mělo dělat a nejlépe zadarmo je stále větší, tak vlastně vede, řeknu, k nějakému personálnímu vyhoření až možná zničení. A asi cílem toho, že přijde člověk do práce, není přežít vrtochy politika, přežít pracovní den, ale je odvíst nějakou práci, za kterou se může postavit a má z ní radost. A já si myslím, že to je jeden z důvodů i třeba toho našeho dnešního setkání, aby jsme si porozuměli a aby třeba i v těch věcech, které my se snažíme dělat, pánové mluvící hlavy z televize nebo šéfové, který potkáte na setkání šéfa kabinetu, šéfa úřadu nebo ministra, tak aby tam vlastně tato propast nebyla. Já jsem si tady našel takovou starou věc, kterou jsem asi před 13 lety se snažil vstoupit do politiky. Použil jsem tam takový anglický citát, předpokládám, že to tady i padne na úrodnou půdu. Regardless what we discover, we understand and truly believe that everyone did the best job they could, given what they knew at the time, their skills, abilities and resources available and the situation at hand. Norm L. Kerth, system consultant, Wienberg and Wienberg faculty. Přeloženo do řeči srozumitelný, prostě aby nám to fungovalo, tak musíme mít peníze, čas, dovednosti a ty správné nástroje, s kterými budeme pracovat. A cílem vedoucích, cílem ministrů, cílem ekonomických ředitelů je vytvořit takové podmínky, kdy k tomu výkonu té agendy, která je klíčová, ne digitalizace pro digitalizaci,
ten aparát, který věcně řeší ty agendy, tyto nástroje bude mít. Já si myslím, že to je strašně důležité si uvědomit, že tohle by měla být ta symbioza. A já vím, že to je těžký, protože ty agendy je hodně, ale mělo by to být to, co je požadováno od těch, co vedou, aby vytvořili podmínky, v kterých se dá v dobrém čase realizovat dobrá služba. My si nemůžeme moc vybrat, já jsem hovořil o těch firmách, které třeba nejsou tak vyvinuté v té oblasti, jak s vámi komunikují, jaké služby poskytují, ale prostě ten tlak na ty služby, na jejich kvalitu, na jejich jednoduchost, na jejich včasnost je prostě obrovský. A tak, jak ten digitálně transformační boom prostě frčí a ještě před půl rokem jsme regulovali v Evropské unii artificial intelligence a dnes pustíte televizi umělá inteligence. Otevřete libovolné noviny, umělá inteligence sebere všem práci a podobně. Je vidět, že ten tlak bude stále větší a my se musíme tedy agilně přizpůsobit a jsou to zkušenosti z biznisu, ale jsou to zkušenosti třeba z neziskového sektoru Česko Digital, který se nám může podařit přetavit ve dobrou reakci na tyhle ty měnící se podmínky. Možná ještě pár věcí, které pro mě, my jsme zvolili, nebo volba toho názvu je na schvál, protože často se díváme na ty úřady jako na něco rigidního, neměnného. Je tam spousta důvodů. Viz public procurement, veřejné zakázky a soutěžení. Vy vymyslíte super věc, která reaguje teď na tuhle ten okamžik, pak ji jako 3 roky diskutujete, pak si k ní musíte schválit potřebnou legislativu, pak začnete zakázky, pak vám to někdo zhodí u OHS a za 7 let dodáváte systém, který už vlastně vůbec neřeší to, co jste potřeboval v tom daném roce řešit. My se musíme dostat do režimu, kdy skutečně, a to je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, dokážeme v rychlém čase za dodržení všech zákonných věcí dodat něco, co potřebujeme. Změnu ve finančním systému, v agendovém systému. A to se nedá udělat, pokud nemáme kontakt s těmi, kdo ten systém používají. My jsme dřív měli takovou floskuli, že politik by měl spouštět pouze takovou digitální službu a nabízet ji svým zaměstnancům, kterou sám umí ovládat. Zatím jsem ještě nic jako velkého nespouštěl, vyzkouším si to, doufám, velmi brzy. A myslím si, že to je jako zásadní podmínka. A já jsem měl možnost, když jsem dělal v Deutsche Telekomu pro český T-Mobile, měli takovou hezkou věcičku, jmenovalo se to rotace. Někteří manažeři to dělali jen tak, jako že si zajeli do Loun nakupovat. Já jsem třeba zajel do Loun a dal jsem si den na prodejně s tím systémem, který ten zaměstnanec používá. Co za mě překvapilo, že mi tam vyskočil vánoční stromeček a objevila se mi tam obrovský nápis, čím víc prodáš, tím víc vyděláš. Říkám, co to je? No, to je vánoční prodejní kampaň naší firmy. Vy jste nám to trošku zapomněli, já to neprogramoval. A nám to tam takhle jakoby vyskakuje jako motivačně, byl červen. A já říkám, a kdy vám to vyskočí, když ráno přijete do práce, to je jako welcome obrazovka. On říkal, ne, to nám vyskočí vždycky, když zadám číslo klienta a začnu s ním pracovat, jestli by nechtěl nějakou službu. A já si myslím, že tohle je velmi důležitý. Jo? A i třeba věc, kterou možná tady o ní bude hovořit Eva, ten sběr, jo? To není, že tady je nějaký systém, ten sběr těch bugů, těch chyb, který ten systém dělá, že někdy je to rychlejší si to napsat na papírek, že někdy je to rychlejší si to vytisknout, protože než mi to přijde spisovkou, tady si to skonvertuju, pak si to tady uložím, ono se to nedá překopit do mailu, je strašně důležitý, protože na tom se dělá ten design. Jo, na začátku taky dostanu většinou, co jsem si neobjednal, tak jako úplně z vyše mi přijde něco jiného, ale právě ta zpětná vazba na ty z těch uživatelů toho systému, anebo vzít si toho šéfa, který, jak to, že to nemáte zpracovaný, minister to chtěl tady odpoledne, nebo kopí se nám dopisy, nefunguje nám systém, tak si to fakt vzít, projít, ale pak to normálně odreportovat. Jak se říká, kde není žalobce, kde není soudce, dám poslední příklad z jiného světa. My jsme včera měli velkou schůzku o bezbariérovosti ve veřejné stavbách. A existuje spousta kvalitních neziskových organizací, kteří vlastně jakousi kontrolu po kolaudaci stavby vykonávají. A existuje spousta facebookových stránek, a jich spoustu sleduju, kde jsou ty fotky zase zbastlený most. Tady neprojede ten vozíček, který není ten automatizovaný, ten je širší. A já říkám, a kam to takhle jako posíláte? Jenom my to tady vystavujeme. Jo, a je to ten tlak na ty politiky. A strašně těžko se pracuje se systémovými změnami, když vlastně je to nějaký black box, který ovládají nějaký
někdy anonymní, někdy máme tu čest se znát úředníci. Tohle si myslím, že je strašně důležitý. A aby jsme se mohli tady do tohohle toho posunout, aby člověk dokázal popsat ten problém, aby viděl, co chtít od toho dodavatele, pokud je věcňák a vyžaduje nějakou zakázku na nějaké řešení, tak je strašně důležitý pracovat právě s tím vzděláváním, systémovým vzděláváním, nejenom čistýho IT, ale skutečně, co já jako uživatel, úředník, ministr a zároveň občan od toho systému můžu chtít. Rok 2023 je Evropskou komisí oznámený jako Year of Skills. My jsme už dřív měli možnost rok dovedností, my jsme i dřív měli možnost, že ohledně, jak funguje vzdělávání úředníků, jaké kurzy jsou vypsány, kdo se do nich má a může certifikovat, zda to je k něčemu dobrý, nebo to je jenom oprus, nebo to je nějaká klikačka na e-learningu, kterou když třikrát to pojedu, tak po třetí to zaklikám na 70% a dostanu frčku. My bychom se měli skutečně na základě vašich požadavků v tom následujícím roce, ono to začne na plný pecky někdy v květnu, ten Year of Skills, na celou populaci, tak skutečně si říct, my pro svou práci potřebujeme tyto nástroje, my pro svou práci potřebujeme tyto dovednosti a třeba náš úřad má v tuto chvíli deficity v těchto lidech. Často to je právě IT, to interní IT. I firmy, které se nezabývají IT, dávají klidně 70% na tu svoji vnitřní divizi, která pro ně ty věci řeší. Ta situace na tom úřadě není tak růžová, třeba tam ty možnosti nejsou takový, my platíme daleko víc procent z toho budžetu za licence, místo za lidi, kteří nám můžou pomáhat v té každodenní práci. IT se často redukuje na toho, co mě vymění zapomenutý heslo, nebo mi tam nahraje novou verzi kancelářského balíku. Tohle to by podle mě mělo být i výsledkem třeba tohoto našeho setkání a dalších konsekvenčních setkání. Prostě sběr relevantních požadavků, protože IT tady není pro IT. IT tady je, aby nám usnadnilo každodenní život v agendách, které jsou, jak se dějí hodinky waterproof, tak idiotproof, blbůvzdorné agendy, dokola se opakující nesmyslné pokládání dokumentu odsud nošený referátníků. A když si řekneme, co od toho chceme, jaké dovednosti potřebujeme, tak se vrátím k tomu původnímu citátu, který je od takového vlastně no-name člověka, ale pak i ten politik může říct, a někdy se to nepovede, udělali jsme nejlepší prostředí v danou chvíli na základě toho, co jsme o tom věděli, dali jsme do toho patřičnou investici a věříme, že pracujeme s takovými lidmi, kteří v těchto podmínkách dokážou na tom společném díle odvíst tu nejlepší práci. Já vám děkuju za práci dosavadní a doufám, že tenhle ten postup nezůstane tady na té konferenci nebo Talent Hack Day, ale skutečně rozvíjení talentů ve státní správě, v samosprávě se nám podaří nejen v rámci toho roku 2023 roku dovedností. Děkuju.